Jo, já to nebudu nahrávat. Dobrý den nebo dobrý večer, prostě kdy nás posloucháte a díváte se. Vítám vás u třetího setkání nad velikonočním příběhem podle Jana. Naším průvodcem je Jan Roskovec z Evangelické teologické fakulty Univerzity Karlovy, taky farář z Českobratské církve evangelické. Tentokrát se před námi otevře text z 18. kapitoly, kde budeme číst od 15. do 27. verše. Čtu zase překlad Jana Roskovce. Ježíše ovšem následoval Šimon Petr a ještě další učedník. Ten učedník byl známý velekněze a vešel spolu s Ježíšem do veleknězova dvora. Petr však zůstal stát u dveří venku. Ten další učedník, ten veleknězův známý, proto vyšel, řekl vrátné a pustil Petra dovnitř. Ta služka vrátná přitom Petrovi povídá, že ty jsi taky jeden z učedníků toho člověka. On povídá, to nejsem. Postávali tam služebníci a pochopové, kteří si rozdělali oheň, protože byla zima a hřáli se. Petr si k ním také stoupil a hřál se. Velekněz Ježíše vyslýchal ohledně jeho učedníků a ohledně jeho učení. Ježíš mu odpověděl, já jsem mluvil ke světu otevřeně. Vždycky jsem učil v synagoze a v chrámě, tam, kde se shromažďují všichni židé, a nic jsem neříkal tajně. Proč se mě ptáš? Zeptej se těch, kdo poslouchali, co jsem jim říkal. Však oni vědí, co jsem říkal. Když tohle vyslovil jeden z pochopů, který tam stál připraven, dal Ježíšovi facku a řekl, takhle se odpovídá veleknězi. Ježíš mu odpověděl, pokud jsem řekl něco špatného, dosvědč, co je špatně. Jestli to ale bylo správně, co mě biješ? Tak ho Anáš v poutech poslal k veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr tedy zatím stál a hřál se. Tu mu řekli, že ty jsi taky jeden z jeho učedníků. On to popřel a řekl, to nejsem. Jeden z velekněžských služebníků, krajan toho, jemuž Petr usekl to ucho, povídá, neviděl jsem tě náhodou s ním v té zahradě? Takže Petr znovu zapřel a hned zakokrhal kohout. Kde se nacházíme archeologicky? Já tě neslyším. Aha, já tě slyším. Můžeš tu otázku zopakovat? Já jsem teď neslyšel nic. Kde se nacházíme archeologicky? No, archeologicky těžko říct přesně. Na dvoře nebo ve Velekněžském paláci v Jeruzalémě. A víme, kde to stálo, třeba? To si myslím, že se úplně přesně neví. Dobře, děkuju. Jak vlastně byly v téhle době spravovány záležitosti židů? Kdo stál v jejich čele? Tak v zásadě Tady Jan vynechává to slovo synedrium, třeba. tak kdo stál v jejich čele? V zásadě nikdo, nebo řekněme nábožensky, protože židovství bylo i v té době chápáno jako jakési velmi úzké propojení toho náboženského společenství s tím politickým, tak v zásadě nábožensky stál v čele židovství velekněz, toho tady reprezentuje ten Panáš, případně potažmo ten jeho zeť Teď. Kajfáš, který
byl jaksi veleknězem ve službě. Krále neměli od smrti Heroda Velikého, který sám o sobě taky už nebyl vlastně samostatným králem, ale králem, který vládl s podporou nebo v závislosti na Římské říši. Politicky byla Judea, teď mluvíme o téhleté oblasti, byla římskou provincií, kterou spravoval jakýsi guvernér římský nižšího ranku, Pilát, ten měl titul prefekta, podléhala do určité míry, podléhal ne přímo Římu ve všem, ale také částečně jakémusi nadřazenému správci provincie Sýrie. A jaksi v čele toho nebo tu jistou část té zprávy, která se především týkala těch náboženských věcí, mělo v ruce to synedrium, nebo lépe řečeno synedria. My ty jaksi tou přesnou představu o tom, jak vypadala ta zpráva Judeje před rokem 70, to znamená v době Ježíšova působení, také nemáme, to je potřeba si uvědomit, ty zmínky, které jsou a které se někdy vykreslují do takového naprosto jako jednoznačného obrazu, zdaleka nejsou tak jednoznačné a spolehlivé. Zdá se, že ta synedria měla funkci takových jakýchsi nábožensko-správních rad a bylo jich víc i v oblastech mimo Jeruzalém, ale to synedrium, o kterém mluví Evangelia v souvislosti s Ježíšovým procesem, Jan ne, nebo ta synoptická Evangelia, Jan to líčí trochu jinak, tak to, tím se myslí to synedrium jeruzalémské, které bylo v každém případě jakousi správní, náboženskou správní skupinou jeruzalémskou, ale snad mělo i jakousi nadřazenou funkci nad těmi ostatními synedry v těch venkovských oblastech. Co se tady vlastně děje? Tak Anáš už veleknězem nebyl. Pokud jsem si to dobře našel, tak byl v roce 15 sesazen. Pak se v jeho funkci střídalo postupně 5 jeho synů. Tady možná teda dokonce i jeho zeď. Ale přes toho nejdřív vedou jako k tomu sesazenému Anášovi. Zároveň měl Anáš možnost Ježíše odsoudit nebo ne? Spíš ne. Víme, že Anáš druhý, zřejmě tedy syn tohodle Anáše, chvíli v roce 41-42 nebyl v Judsku prefekt a zřejmě v téhle době byl odsouzen Jakub, Ježíšův bratr, a následně byl Anáš sesazen, asi že se dopustil tady tím lynčem něčeho, čeho se dopustit neměl. Ale co se tady děje, odkud kam Ježíš jde, kam ho vedou? Pokud jde o to politické pozadí, tak si musíme představit, že já jsem to vyličil v takovém jakémsi statické podobě, ale ve skutečnosti tam nepochybně šlo o jakési přetahování. Ten římský prefekt samozřejmě měl k dispozici armádu, ale nesídlil v Jeruzalémě, tam se vydával vždycky jenom na ty hlavní svátky, aby tam byl přítomen, jinak sídlil v Cezarii. A je nepochybné, že tady bylo jakési napětí. Na jedné straně ti představitelé židovští museli nějakým způsobem s těmi Římany spolupracovat a někdy se mluví o jakési kolaboraci, a na druhé straně samozřejmě se snažili, to právě ukazuje ten případ toho Anáše druhého, že jakoby Římané vytáhli paty, tak se pokusili nějakým způsobem tu moc uchopit pevněji. Zdá se,
podle toho, co o těch poměrech můžeme vědět nebo odhadovat, že ten Anáš první, tenhle ten, o kterém se tu mluví, byl jakýmsi patriarchou toho kněžského rodu a i poté, co byl sesazen v roce 15, tak jakousi šedou eminencí toho celého vládnutí v těch aktuálních velekněžských funkcích se střídali jeho příbuzní, jeho synové nebo další příbuzní, jako v tomhle případě Kajfášově. A zdá se, i podle toho, jak to líčí ten Jan, ale nemáme důvod tomu nevěřit, ten Janův obrázek celkem zapadá do toho, jak si tu situaci představujeme, že skutečně byl jakousi šedou eminencí, která jehož titul velekněz vycházel z té představy, že veleknězem vlastně se člověk stává na doživotí, že to je jakási trvalá funkce, tak to mohli vnímat i mnozí Židé. A byl rozhodně jakousi neformální autoritou, která stála v pozadí. To, co tu Jan vlastně líčí, a to je právě jeden z těch rysů, kde se zdá být jaksi historicky přesnější než synoptikové, není vlastně přímo soud, to, co se tu říká o tom takzvaném procesu Ježíšovu před Anášem, to není soud, přímo se tam říká, že ho vyslýchal. Můžeme si to představit tak, že to byl jakýsi přípravný výslech pro obžalobu. Tím vlastním soudem ten měl potom proběhnout a proběhl před prefektem Pilátem. Takže tady ten Anáš se skutečně Ježíše jenom vyptává, zjišťuje, co by se dalo proti němu použít. Zřejmě Jan to charakterizuje tak, že ho vyslýchal ohledně jeho učedníku a učení. To je zajímavé, že na prvním místě jsou tady učedníci. Zřejmě tu je ta jakási politická představa nebo představa toho politického, politicky nebezpečného člověka, který shromažďuje jakési svoje, jakousi svoji stranu, která by potenciálně mohla být nebezpečná. Ale zřetelně to není žádný soud, ten Anáš nevynese o Ježíšovi žádné rozhodnutí, jenom ho pošle potom dál. A o tom vlastním výslechu před Kajfášem se nedozvíme už vůbec nic. Tam vlastně jenom víme, že tam Ježíše odvedli, ale co se tam dělo, to Jan nevypráví. Kdo je ta trochu záhadná postava toho učedníka, který Petra dostane do toho dvora veleknězova nebo do toho domu přímo? Je to třeba někdo typu Josef z Arimatie nebo Nikodém nebo někdo takový, anebo kdo to je? Já se domnívám, že to je postava, která je totožná s tím takzvaným milovaným učedníkem, ačkoliv tak to není tady označen, ale je tu označen jako ten druhý učedník a potom později v tom vyprávění ve 20. kapitole vlastně jsou obě tyhle ty charakteristiky, ten druhý učedník, totiž ten, kterého Ježíš miloval, jaksi spojeny dohromady. Ukazovalo bych k tomu i to, že ten milovaný učedník se i jinde standardně vždycky vyskytuje ve dvojici s Petrem, tak je tomu i tady. Takže bych řekl, že to trochu záhadné označení ten druhý učedník ukazuje na tohohle člověka. To znamená tedy na toho, který potom naplně na konci evangelia označen jako ten jakýsi garant celé té janovské tradice. To by zase docela dobře zapadalo do té představy toho praautora Janova evangelia. Mohl patřit k té, měl známé u velekněze, že se tu říká, to znamená, že patrně patřil nějakým způsobem k té kněžské hierarchii jeruzalemské, k té aristokracii kněžské. Patrně by to vysvětlovalo i to jeho vzdělání a tak dále. To by znamenalo, že ten okruh kolem Ježíše byl skutečně takhle pestrej od galilejských rybářů až po jeruzalemskou aristokracii? Ano. Tak líčí Jan třeba Nikodéma, že jo, hned toho prvního, kdo se vydá za Ježíšem.
Patrně do toho okruhu mohl patřit i Josef Arimatej. Tam od Nikodémovi ve třetí kapitole Jan výslovně říká, že patřil mezi farizeje a byl členem židovské rady, to jest jakéhosi, nejenom toho synedria jeruzalemského, ale patrně jakého je jeho úzkého grémia, to znamená jakéhosi vedení toho postavený člověk z té jeruzalemské smetánky, bychom mohli říct. Jakou roli má Petr v evangeliu podle Jana? Tak Jan ho právě nejčastěji líčí v těch dvojicích, na začátku hned ve dvojici se svým bratrem, s jeho bratrem, a potom tam, kde skutečně vystupuje nějakým způsobem do popředí, v té druhé části evangelia, v tom druhém dílu, zase ve dvojici s tímhletím milovaným učedníkem. Zase můžeme mít za to, že Jan předpokládá to, co se o Petrovi vypráví té synoptické tradici, to znamená, i Jan líčí Petra jako toho prvního z 12, toho jakéhosi vůdce toho společenství 12 učedníků, ale právě záměrně mu staví jaksi po bok takový jakýsi kontrapunkt v tom anonymním učedníkovi, který v některých věcech toho Petra jakoby předhání, že dostane se na ten dvůr, musí mu tam umožnit vlastně vstup, pak sice je u hrobu druhý, ale je první, který uvěří a tak dále. To mě napadlo právě tady ta souvislost. A má tady ten Petrův příběh zapření pro nás nějaký význam? Chce tím něco říct Jan nám? Hraje nějakou roli to, že v zahradě řekne Ježíš jsem, tady Petr několikrát řekne nejsem. Máme se v něm nějak poznat tím, že prostě občas ztrácíme svůj vztah s Bohem, a nebo si máme naopak se nechat touhletou epizodou uklidnit tím, že si řekneme, i takovej borec prostě zklamal. Určitě ano, ten příběh Petrův zase jakoby ho přebírá z té synoptické tradice a ještě ho rozvádí. Ten je na tom našem místě ještě výrazněji, než to dělá Marek, staví jakousi paralelu mezi Petrem a Ježíšem. Paralelu kontrastní, že zatímco Ježíš vlastně, že ten velekněz se vyptává i na jeho učedníky a Ježíš o těch učednících vlastně vůbec odmítá mluvit, mluví jenom o tom druhém, o tom učení, jako mluví jenom sám o sobě, sám za sebe. Ne, ty učedníky, jakoby i tady trvá na tom, co pověděl v tom předchozím oddíle při tom zatčení, mě si vemte a ty ostatní nechte jít. Takže tu Ježíš zase vlastně implicitně skrytě vystupuje jako ten dobrý pastýř, který se staví za ty své ovce. Zatímco vlastně v současném čase vyprávění Petr se tohoto svého pastýře zříká. Při vlastně v situaci, kdy zas tak o moc nejde, samozřejmě se nedá říct, že by nešlo vůbec o nic, že při nejmenším ta vrátna byla asi nositelka nějaký funkce, když ho potom poznal někdo, kdo znal toho Malchose, kterému usekl to ucho, no tak že to je nepochybně obvinění, za které Petr mohl být přinejmenším zatčen a tvrdě potrestán, ne-li také jaksi přičleněn k Ježíšovi. Takže Petrovi tady vlastně v tom
Janově líčení teče do bod ještě trošku víc, než se to zdá z toho líčení synoptického. Nicméně je zřetelné, Ježíšovi jde o život a tam Ježíš se jaksi přiznává sám k sobě, trvá na veřejnosti toho svého působení, toho, že mluvil ke světu, zatímco Petr se ho zříká. Takže ano, když se ptal na to, jestli to je jakýsi povzbuzení pro nás, že i takový borec jako Petr slhal, tak ano. A ještě je potřebí k tomu doplnit, tenhle příběh bude mít ještě svoje pokračování v 21. kapitole. Kde to vlastně... mě právě zajímá, že moje naivní představa byla, že evangelisti museli šetřit papírem, takže asi ta zmínka, že se tady Petr ohřívá u ohně, není úplně jako nedůležitá. Souvisí to teda nějak s tím dalším ohníčkem, který potom jako organizuje Ježíš? Nepochybně, protože pro ten oheň je tady použit poměrně ne tak obvyklý termín antchrakia řecký, který vlastně technicky znamená jakýsi ty uhlíky řežavé. A tohleto slovo se v Biblii vyskytuje v Novém zákoně jenom na dvou místech, právě tady a potom v 21. kapitole. To bych řekl, že je jednoznačná spojnice k tomu, motivu ohniště se ten vypraveč ještě vrátí. Mě by zajímalo, jestli to je třeba pro Petra nějaká kotva paměti, ale tím nebudu zdržovat. Z čeho byl vlastně Ježíš obviněný? Dá se to nějak rekonstruovat? No, to je vlastně taky jedna z těch historických záhad. Můžeme se k tomu potom ještě vrátit v souvislosti s tím Ježíšovým výslechem u Piláta a ukřižováním, protože tam ta Janova verze přijde ke slovu a i ta její, řekněme, jaksi historická stránka. Je taky pravděpodobné, že i ten obraz, který máme vlastně ve všech evangeliích, že nějak tu Ježíšovu vinu nebo tu problematičnost Ježíše vnímali ti, kdo ho potom skutečně popravili, to znamená Římané, Pilát, představitel té skutečné moci politické tady, a nějak to vnímali ti, kdo jaksi si tenhle ten rozsudek nějakým způsobem vymohli. Pilát, pokud nějak, tak to nepochybně vnímá politicky, to, že Ježíš mu byl představen jako mesiášský pretendent, to znamená jako jakýsi revolucionář, který chtěl svrhnout římskou vládu a nastolit vládu Božího pomazaného, když to řekneme takhle, mesiáše. My jsme se tomu vlastně posledně nedostali. Ten Jan tam zmiňuje to Kajfášovo proroctví, že je lepší, aby zemřel jeden za lid. Souvisí to nějak s tím obviněním? No, souvisí to s tou spíš jaksi s janovským výkladem o tom, proč vlastně zemřel Ježíš ve skutečnosti, nebo co bylo vlastně v tom, jo, ta... Zdá se, že v tom nejstarším podání o Ježíšově ukřižování, tak, protože to máme od těch křesťanských svědků, od těch, kteří Ježíšovi uvěřili, že jsou jakoby vědomě dvě roviny. Jednak ta popisná, historicko-politicky popisná, a potom ten pokus vystihnout ten vlastní význam. A ten Jan hodně zdůrazňuje obojí v jakémsi souběhu, vlastně tohleto líčí už v 11. kapitole, kde se právě sejde synedrium, že to, co evangelisté synoptičtí vlastně líčí jako jakýsi bezprostřední před
jakousi předehru toho, nebo jakýsi první díl toho Ježíšova procesu, nejdřív před Synedriem, potom před Pilátem, tak tohle to Jan líčí trochu jinak. Mnohem dřív, s jakýmsi předstihem před Velikonocemi, se schází to Synedrium bez Ježíše a uradí se o tom, že je potřebí tohohle člověka se zbavit. A tam právě vystoupí Kajfáš s tím jakýmsi, Jan to líčí s jakousi ironií, vlastně na té první rovině takovou jakousi politickou úvahu. On říká, lepší se zbavit jednoho, než by potom vznikly problémy, které by Římané řešili tím, že přijdou a baví nás toho místa, jestli chrám a Jeruzalém, což mě bez ohledu na Ježíše v roce 70, když Římané chrám srovnali se zemí a Jeruzalém. To bylo proroctví. Ve skutečnosti ten Kajfáš touhletou svojí pragmatikou vystihl to, co je tím vlastním smyslem Ježíšovy smrti, totiž že jeden zemřel za mnohé. A to tady Jan ještě znovu připomíná, že ten Kajfáš tady vystupuje, vlastně se tady vůbec jako postava v tom pašiním příběhu neobjeví, v tom závěru, ale Jan tady znovu připomíná, to je ten, který tehdy říkal, to je to vlastně to důležité, co je o Ježíšovi pověděl, a tím vlastně vystihl ten nejhlubší smysl Ježíšovy smrti. Děkuju. Proč klade Ježíš takový důraz na to, že se to odehrálo veřejně, to jeho učení? On dokonce říká, já jsem mluvil ke světu veřejně. To je, řekl bych, to souvisí právě s tou první perspektivou, kterou Jan naznačuje hned v tom úvodu, v tom prologu na začátku, kde mluví o tom slovu, skrze něž všechno povstalo, o tom kosmickém světovém významu Ježíše. Jan ukazuje, tenhle ten světový význam se ale ukázal na tom velmi partikulárním příběhu Ježíše, který přišel mezi své a ti jeho ho nepřijali. Takže tady zase to že Maxim mluvil veřejně na veřejných místech, kde se shromažďují Židé, interpretuje tak, že vlastně mluvil veřejně ke světu, jakoby v té malé veřejnosti je obsažena ta velká veřejnost. Je to ten důraz, proč, nebo ta otázka, proč se tady tak zdůrazňuje, že to nebylo žádné pokoutní vyučování. To je, řekl bych, pokus naznačit, pokus vystihnout právě ten obecný Ježíšův význam. Že to, co tu Ježíš zastává, není nějaké jaksi tajné partikulární učení pro nějakou hrstku zasvěcenců někde, ale je to něco, co se vlastně obrací k člověku jako takovému, ke světu jako takovému. Mimochodem, zatím nějaká informace pro církev, jako vlastně protignostická informace, že to, co mají křesťané dělat, je to, že mají být na veřejnosti? Já bych řekl, že to s tím souvisí. Nevím, jestli to je takhle v prvním plánu, nevím, jestli to, proti čemu se tady tohleto obrací, je vlastně přímo gnosticismus, ale rozhodně jakýkoliv koncept sektářské ekleziologie, když to řeknu učeně, to znamená jakési představy, že podstatou církve je budovat takovou elitní skupinu, která udělá nejlíp, když se soustředí na tu svoji elitnost a oddělí se od svého okolí. Mimochodem, takhle někteří si představovali to janovské společenství, zejména na základě janovských epištol, ale tady právě v tom evangeliu zrovna třeba tenhle důraz, bych řekl, zřetelně ukazuje, že
to patrně nebylo jaksi charakteristickým sebevědomým o sebepochopením těch, kdo to evangelium psali a kdo ho poprvé četli. Právě ten důraz na to, že Ježíš nezděloval své učení nějakému skupině opak třeba toho, jak líčí Ježíše apokryfní Tomášovo evangelium a jiná apokryfní evangelia, kde vlastně se jakoby naznačuje to podstatné, Ježíš řekl jenom někomu, ani ne všem učedníkům, jenom těm, kteří ho jako nejlépe chápali. Tak to je přesný opak. Tenhle ten obraz Ježíše jde naprosto proti tomu. Už jsme to nakousli jednou, kdo jsou vlastně Ježíšovi protivníci. Mluvili jsme o ďáblovi, mluvili jsme o Jidášovi. Tady u Jana se dost často objevuje termín Židé, na který my už poučení trochu reagujeme, bacha, tady hrozí nějaký antisemitismus nebo něco takového. Kdo jsou to Židé, tak jak je líčí Jan? Nepochybně máš pravdu, že je to jakési střešní označení pro Ježíšovy protivníky, nebo ti, kdo jsou u Jana označováni jako Židé, z velké části, ne úplně vždycky, ale z velké části zaujímají postoje Ježíšových, řekněme, oponentů, ne vždycky jaksi ostrých protivníků, nebo těch, kteří ho tlačí na kříž, ale těch, kteří stojí v opozici proti němu. Je to jakási generalizace, kterou těžko nazvat, nebo já si myslím, že ti, kdo ji chtějí vykládat tím, že prostě Jan měl Židy v žaludku a to proto, že si pamatoval, nebo že to dokonce prožívalo to jeho společenství, že byli vyloučeni ze synagog a Židé je pronásledovali. Tohle si myslím, že je vysvětlení, které nemusí být úplně jaksi nepravdivé, ale rozhodně nejde ke kořenu věci. Řekl bych, že v tom Janově pojetí ti Židé právě představují tu jakousi paradoxní ambivalentnost, kterou vyjadřuje hned na začátku těmi slovy přišel mezi své vlastní a jeho vlastní ho nepřijali, jenomže ta věta pokračuje ještě dál a těm, kteří ho přijali a tak dále, těm dal moc stát se božími dětmi. Že jakoby toto Ježíšovo působení v té ambivalenci, které na jedné straně vedlo k nepřijetí v jeho vlastním národě, k ukřižování, ale které na druhé straně v témže národě vedlo k přijetí. Jeho Ježíšovi všichni první učedníci byli nepochybně Židé. Jakoby naznačuje tu obojetnost toho zjevení, které Ježíš přinesl. Na jedné straně se tu ukazuje na tom odmítnutí ta zvláštní, vlastně nevysvětlitelná skutečnost, že tam, kde to boží zjevení přichází k těm, kteří by ho nejlépe měli chápat, naráží na nejostřejší odpor, ale že zároveň, protože je to zjevení boží, tohle není to poslední slovo, že i navzdory tomu odporu se tady najednou objevuje to přijetí. A tohle to obojí, jaksi tahle ta obojetnost je, řekl bych, tím, co v celku toho Janova evangelia představují ti, kdo jsou označovaní jako Židé. A pro Jana tohle to je jakási, zase učeně řečeno pars pro toto, jakási konkrétní část, která vyjadřuje jakousi obecnou skutečnost. To je vlastně jakýmsi konkrétním zobrazením toho, jak Bůh vstupuje do světa. Do světa, který je jeho stvořením a přesto se mu radikálním způsobem odcizuje a který ale zároveň
pro který zároveň, protože do toho světa vstupuje Bůh, to odcizení není tou poslední skutečností, tím posledním slovem. To odcizení je jaksi překonáno tím zjevením. No tohle vlastně bych řekl, ti Židé zobrazují. Právě i na postavách, jako je ten Nikodém, že jo, a Josef z Arimatie a ti další, kteří jsou ti prominentní Židé, kteří... Takže se nedá říct, že by to byla nějaká jako chrámová elita, který Ježíš vadí, protože zpochybňuje jeruzalémský chrám. Můžeme se v nich poznat jako my, kteří máme přirozeně chuť Pána Boha jako ze svého života vyhnat a neslyšet? No, já bych řekl, že spíš, a ani ne, že ho máme chuť vyhnat a neslyšet, ale spíš, že máme chuť si myslet, že už ho moc dobře známe a že už ho nemusíme poslouchat, protože už všechno o něm jako víme. Jo? Tohle to, řekl bych, zobrazují ti Židé. Oni to nejsou jaksi bezbožní lidé nebo lidé, kteří by jako na Boha kašlali, ale kteří mají takový zvláštní sebevědomí v tom, že, nebo zvláštní přesvědčení v tom, že vlastně moc dobře vědí, kdo to ten Bůh je. Že? Jo, já bych skutečně řekl, že ti Židé v Janově evangeliu, tak jako farizeové obecně v té synoptické tradici, jsou nejvíc obrazem církve těch věřících. Že? Že to není nějaká ta kategorie, po kterých bychom se mohli vozit a říkat, tak to jsou ti zlí, ale my jsme ti dobří. Že? Ale to je přesně naopak. Ještě se vrátíme k těm Židům, takže vlastně ty Židi jsou tady varování pro církev, pro nás. Já bych tomu rozuměl tak. Rozhodně to nejsou, jak už jsem řekl, nějací nepřátelé nebo nějací viníci, na který bychom se mohli dívat jako na ten negativní případ těch druhých. Řekl bych, že odrážejí velmi přesně to, jak Ježíši nerozumí ti jeho vlastní. Tak o nich Jan mluví na začátku. Přišel ke svým vlastním a jeho vlastního nepřijali. Takže nějaký případný křesťanský antisemitismus se o Jana opřít nemůže. No tak bohužel historicky se o něj opíral, že ta místa se citovala. Bohužel ti, kdo měli potřebu ten antijudaismus opírat citáty z Bible, si nevšimli také janovsky autentického citátu Spása pochází ze Židů. To nikde jinde takhle natvrdo v Novém zákoně řečeno vlastně není. Jenom u Jana, dalo by se říct u Pavla. Ale řekl bych, že ten sklon opírat ten antijudaismus křesťanský o Jana je prostě neporozuměním Janovi. Že se vraťme k tomu výslechu. Hájí se tu vlastně Ježíš nějak? No, to je otázka, co bychom rozuměli tím, že se hájí. Rozhodně se z toho nechce nějak vyvléknout. Ale zřetelně ta jeho odpověď naznačuje, že tu diskuzi o tom jeho učení jakoby nechce vést na tomhle místě. Že když odkazuje na to, zeptej se těch, kterým jsem mluvil, tím naznačuje, tohle není chvíle, kdy jsem ochoten nebo kdy mám autenticky vysvětlovat to, oč mi šlo. Ale neřekl bych, že to je nějak, rozhodně to není pokus nějak se z toho vykroutit. Dobře, tak děkuji za dnešní setkání, za to, že jsi na nás udělal čas a že s námi
čteš Evangelium podle Jana, jeho velikonoční příběh a končíme společnou modlitbou. Pane Bože, někdy tě ve svých životech zapíráme. Hlásíme se k tobě, máme tě plnou pusu, ale když přijde na to, abychom se k tobě přiznali tím, jak budeme žít, jak se budeme chovat k lidem kolem sebe, tak tě zapíráme. Pane, také vyznáváme, že ti mnohdy nerozumíme. Zase se k tobě hlásíme, ale vlastně nechápeme, co po nás chceš, jaké nás chceš mít. Prosíme, odpusť nám to a dej nám moudrost a proměňuj naše životy. Amen.